Doporučoval bych Bruselu, aby si teda zametl sám před vlastním prahem. Tak pokud já si dobře pamatuji, tak celá ekologická, klimatická agenda přišla z Bruselu. To, že se mají budovat sluneční elektrárny a větrné elektrárny a máme vyřadit jaderné elektrárny, no to je všechno, to má všechno původ tady v evropských institucích. A najednou se Brusel diví, že to teda někde zafungovalo, můžeme říct problematicky, já bych doporučoval, aby se zametli před vlastním prahem.